Čus, já jsem Filip Urbán a dnešní trick tip bude frontside no slide 27 out. Já to nedělá. A to rýba ty všechno asi to ničí. To ničí, já tam jenom stojím. Tady hotel, hele. Tak? Tak jděte někam. Kde tady hotel není? Tak. No tak? Ale tam? Někam, kde je hřiště, kde můžete to dělat, a ne, tady si stoupnu na tohle a ničí to. No, já ti to říkám hřiště. Já mám taky. Už si nejde o tom, kdy nebo kdo mě. To je ničí to. To je nějaký Takže tenhle trik se skládá ze dvou triků, jedno je frontside no slide a druhý je noback 27 out, což máte takový jednoduchý trik. Takže na tuhle zítku se rozjedete na tuhle zítku normální rychlostí, jako na každý trik, co se učíte. Vedete na frontside, odrazíte se, dočíte jako lehce do backsideu, zašlápnete vlastně ten přední nose, kdy to pěkně projedete, co nejvíc. No a pak už jenom budete vytrhávat, možná do feky, ale jak budete ve feky, tak si jako dotáčíte přes zadní track a pak už jenom hodíte na stůl. A to je jako asi k tomu triku jak všechno a dobře se to naučte. Čus.